Dneska jsem to viděla, která opravdu je talent. A hej, protože zákonní věci se neopakujou. No, tak můžeme jít na to. Tak my tady u areálu. Hon, a tam to bude. Tak, a my tam jdeme. Jsme tady už venku mýho domu a tady už jsme v holi centru. Už to začíná. Hádím se do bandit. Helen, Helen's in Insulin Dundan. A hunt. A ring is the bed. And hunt's in Duns. A hunt in the red. It don't. Inzins. A hlinde. Inzins. A konec. A hlásíme se teď.